Za situace, kdy se přijde do jednací síně, tak se spustí počítač, otevřu si protokol, kde budu vytvářet vlastně tu samotnou protokolaci. Dále se spustí aplikace Remark Pubs. Kliknu na ikonu vytvořit nové jednání, zadám číslo senátu, trestní rejstřík, číslo věci, rok. Do nepovinného pole napíšu jméno obžalovaného, to znamená tady například si vymyslím jméno, počkám. Podívám se, jaký je stav jednotlivých mikrofonů, protože mikrofony vlastně zabírají celou jednací síň, jak předsedkyni senátu, senát, tak státní zástupkyni, obhajobu a řečniště, případně ještě další mikrofony, které jsou v jednací síni. Vidím, že žádný z nich mi tady nesvítí červeně, to znamená, je to všechno v pořádku. V situaci, kdy je možné zahájit jednání, tak vlastně zmačknu tlačítko spustit nahrávání. Ověřím si v jednací síni na displeji, že mě svítí záznam a můžu provádět protokolaci. Ve chvíli, kdy někoho neslyším na sluchátkách, tak samozřejmě vyzvu, že nebylo slyšet, tak, abych potom v tom zvukovém záznamu, který se bude přepisovat, tak, aby v tom nebylo zbytečně zmatek, co přesně tam ta dotyčná osoba řekla. Jakmile se protokolace končí, třeba protože se bude radit senát nebo je jednání přerušeno, tak v té chvíli vlastně zmačknu tlačítko stop. Nahrávání se pro tuto chvíli přeruší, není zaznamenáváno, to znamená, senát se může radit. Jakmile porada skončí, tak opět tedy pokračuju stejně, to znamená, zapnu nahrávací zařízení. Ověřím si, že panel nebo display, kde je napsáno záznam, že tedy svítí, že je všechno v pořádku. Ověřím si, že časomírem taky běží, mikrofony jsou v pořádku, můžu pokračovat protokolaci dál. Za situace, kdyby došlo například k realizaci videokonference, to znamená, že do soudní síně by byl přenášen obraz a zvuk třeba z nějakého jiného dožádaného soudu, tak si například na tom hardwareovém panelu můžu buď to přidat nebo ubrat hlasitost, která mě tím pádem pomůže, aby vlastně všechny ty osoby byly slyšeny. Jednak jste z toho dožádaného soudu a jednak i aby osoby v jednací síni slyšely dobře. A jakmile přenos videokonferenci skončí, tak samozřejmě je ukončeno, ale já pokračuju dále v té protokolaci. Pokud bych potřeboval, tak si můžu upravit hlasitost do sluchátek, můžu si upravit i hlasitost jednací síně. Lze tady vlastně i zkontrolovat, že vyvolávací systém, který funguje na chodbu, to znamená tam, kde jsou například účastníci přítomní, například svědci nebo znalci, takže skutečně je funkční, to znamená, že předseda nebo předsedkyně senátu skutečně vyvolává toho dotyčného. Za situace, kdy potom záznam skončím, tak jednoduše nemusím zde nějak komplikovaně řešit, jak se mi záznam přenese na CD disk nebo DVD disk. Je to jednoduché, v podstatě jenom dám zavřít danou aplikaci. V dialogovém oknu se mě to zeptá, je otevřeno jednání, chcete opravdu ukončit aplikaci, dám ano, ukončit. A automaticky mě tady vyskočí dialogové okno, kde si vlastně zkontroluju, že jednotlivé tyhle ty části jsou v pořádku, zezelenají takzvaně. Potom se mě to zeptá, jestli tedy chci vypálit to jednání, tak dám vypálit. Odcházím v podstatě s záznamem na DVD z jednací síně. Pokud bych nechtěl využít tento
tuto záležitost, tak samozřejmě je možné si ten záznam potom vypálit i případně v kanceláři, kdy vlastně poté, co toto dialogové okno se zavře, tak je možné si nalézt ve složkách příslušných jednotlivých jednacích síní, že byl vytvořen ten a ten záznam a můžu si i tam případně ten záznam stáhnout a dále s ním pracovat. Tady v této chvíli dám tedy zrušit, protože vypalovat nic nepotřebuju. Je možné také vložit si konkrétní poznámku ke konkrétní době, to znamená v situaci, kdy zde máme například nového svědka nebo dalšího znalce, tak vlastně záznam sice stále běží, ale já si zde hodím poznámku, že je zde třeba například znalec Novotný od této doby, takže abych věděl, o koho se konkrétně jedná.